Edi, pojď. Poběž. Pojď, nahoru. Nahoru. Dobře. Nahoru. Nahoru. Výborně. Pojď, hop. Hop, hop. Otočit. Zůstaň. Dobře, lehni. Dobře, nahoru. Dobře. Pojď zadek, tak zadek. Zůstaň. Hop, pojď, hop. Sedni, sedni, sedni. Popros, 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 sedni. Sedni, popros. Výborně, lehni. Nahoru. Dobře. Zadek. Zadek, pořádně zadek. Couvni. Couvej. Dobře. Zůstaň. Zadek. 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 Pojď zadek. Nahoru. Zadek. Sedni. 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 A ne, sednu. Sedni. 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 Tak. Nahoru. Dobře. Otočit. Dobře. Zadek. Couvej. Zadek. Dobře. Nahoru. Nahoru. Zůstav. Sedni. Sedni. Nahoru. Hop. Hop. Zůstaň. Zůstaň. Dobře. Lehni. Lehni. Zadek. Zůstaň. Couvej. Couvej. Pojď. Dobrý. Dobrý. Sedni. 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 Štěkni. Tak. Hop. Hop. Šup. Dobře. Couvni. Couvni. Zadek. Srovnej zadek. Zadek, zadek. Zadek, srovnej zadek. Jsme to ukrát. Zadek. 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 Srovnej zadek. Výborně. Couvej. Couvej. Dobrý. Hotovo.